Vítejte zpět, dámy a pánové, u 21. dílu, tak nějak, tuším. A já jsem si po nahrání toho 20. dílu uvědomil, že jsem na něco v tom zhouboměstě zapomněl. Tak alespoň si teďka ukážeme vlastně, jak se tam do zhouboměsta dostaneme, když půjdeme tady od oltáře ohňospoje. No, já jsem si to procházel a já se na ty videa samozřejmě zpětně občas taky někdy koukám, že jo. A snažím se sledovat, jestli jsem tam neudělal nějaký chyby. Takže tady jsme vlastně přišli s tou dolí dráčku, tady se dáme doprava a tudyma se, je to je vlastně zkratka do zhoubu města. Já samozřejmě tady chlapíky teďka proběhnu, jo, takhle jeden, druhý. Třetí. Tady takhle se skočíme. Sjedeme dolů. Nás bude honit, že jo? Pitelně. Tak. Já totiž doufám, že nespadnem teďka. Já jsem tady, jak na nás předtím útočili, tak jsem tady zapomněl na jednu věc. A tuším, že jsem tady, tak ano, správně. Neodevřel jsem tuhletu truhlu, protože mě tady předtím vyrušili ty moskyti a nevybral jsem ji. A tady je magie. Přátelé. Magie, která se jmenuje náprava. Teď se na to podíváme. Tady jsme zebrali, jo, jedový opár. To máme k té pyromanci, takže máme nějaký pyromancerský kouzla, magie, náprava. Tak, magie, červeně odené juvy, jedné ze strážců pečetě Nového Londa, snižuje krvácení a hromadění jedu a ruší nejrůznější účinky jedů. Je to léčebné kouzlo. Jo. Takže všem je jasný, co to dělá, to kouzlo. Vrátíme se zpátky jednoduchým způsobem. Šup. A jsme zde. Svatyně ohňospoje. Výborně. Já bych si určitě potom ještě po cestě někde koupil další kostičky k domovu, protože tady co máme ten svitek, tuším, tak musím jít na 18, jo. A já 18 nemám víru, mám víru 12. Takže to asi zatím nebudu prostě používat. Tak, tady vlastně s pyromancerem už jsme si popovídali. A na to, aby jsme mohli používat pyromanci, můžeme zkusit si sednout k ohništi a zkusit si nějakou vyzkoušet, jestli nám nějakou dovolí naladit. Tak heal si zatím dám pryč.
tady zkusíme. A na to musí být dvě pozice. Jasně. Takže to bych musel dát pryč i ty kouzla, takže... To asi zatím si nechám. A duševní šíp, velký, těžký duševní šíp. Potřebujeme mít 16 inteligence, jo. Si ještě chvilku počkáme. Jasně. 16. Všechno 16. Ten potřebuje 12 a ten 14. No, vidíš to. Těžký duševní, velký duševní. No. Tak asi si naladíme tyhle ty dva. A tu pyromanci zatím asi používat teda nebudu, poněvadž na ní nemám na ní pořádně statistiky, bohužel. Jedna pozice, to dvě pozice a jedna pozice. No, eventuálně, to můžeme zkusit udělat následovně. Tak nechám si těch 20 a tady dáme ohnivou kouli. Měl bych si od něj koupit ještě nějaký lepší, neměl tam lepší tu ohnivou kouli. Oh, hello there. Why? What spectacular pyromancy? Tell me about it. I have never seen anything like it. Why, yes, of course. Thank you for sharing. I'm still an able pyromancer. I shall locate her myself. I'm in your debt once again. Jo, to je vlastně, jak jsme zabili vlastně toho pavouka, jak jsem přijmul ten kovenant, tu umluvu, ten, jak je vlastně ta strážkyně toho ohniště, tak jak jsem tam přijmul tu umluvu, tak jsem dostal vlastně. Tak a já bych chtěl ohnivý orb, on je za 8000, jo. Goodbye. No. Be safe, friend. Don't you dare go alone. No tak. Máme ještě nějaký dušičky, výborně. Thank you for I'm in your debt. No. Krása. Pravíme vybavení. Tak, máme kolik? Teďka máme plus 2. Goodbye then. Come back if you... Plamen pyromancie. Jo. Tady si nasadíme tu rukavici. A ještě si musíme nasadit tady u ohniště, nasadit magii. Jo, on se bavil o té velké ohnivé koule chaosu, jo.
Ohnivý orb. Ohnivá koule. Ohnivý orb. Tak dáme si, necháme si ohnivý orb. Takhle, přátelé, takhle to jede. Teď jsem použil pyromanci. Výborně. Jsem spokojen. A opět, když si sedneme, jo, tak se mi zase doplní. Všech mám zase 6. No, tak to je velmi, velmi pěkné. A kdo pak sám to tady zbudil? Koukejte na to. Hello. Was it you who rang the bell of awakening? Jasně. I am the primordial serpent, King Seeker Frakt, close friend of the great Lord Gwyn, chosen undead, who has rung the bell of awakening. I wish to elucidate your fate. Do you seek such enlightenment? Ano, dáme samozřejmě, toužíme, že? Chceme vědět, co máme dělat dál, takže určitě dejte ano. Very well. Then I am pleased to share. Chosen undead, your fate is to succeed the great Lord Gwyn, so that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. To this end, you must visit Anor Londo and acquire the Lord Vessel. Okay. I am pleased to see you well. Is it something urgent? Tak, teďka jsme si s ním promluvili. Tak můžeme mu dát věci, který nechceme. To znamená za oko smrti nám dá 500 duší, hele. Ale to si asi nechám. Krvavý rudý trsmechu prodám mu 7. To nepotřebujeme. Tohle si určitě nechám. Za tohle nám dá 200. Za kravinec nám dá 200, tak mu taky prodáme. Kravince, tohle všechno chceme, to chceme, vidíte, za 2000 duší, jo. Hele, měďák, tak mu dáme měďák. Tohle si určitě necháme, klíče nepapá. Zbraně, který nebudeme potřebovat. Ať se v tom trošku orientujeme, tak tu mu dáme, tu taky, tuhle určitě ne, tuhle mu dáme, palaš mu dáme, servírováč, jajto, řeznický nůž taky, velesekeru, je taky prodáme, nebudeme s nima hrát, tohle si necháme, to si necháme, bič mu taky dáme, krátký lůk, to si nechám, lehká kuše, těžká kuše, no, zatím si je můžu nechat, kdyby se třeba hodili, tohle si všechno chci nechat, foštnový štít mu můžeme prodat, ten určitě nechceme, kulatej štít taky, dřevěnej. Štít prázdného vojáka taky, rytířský štít. Pavoučí štíty máme 2, takže jeden klidně dáme pryč. A tady tyhle ty si asi necháme. Tak, šípky, šípy si necháme. Standardní přilbice. Pytel. Dáme pryč. Kamaše prodáme, přilbice, bederní pásy, všechno pryč.
tohle si necháme. To se nám zhodí. Těžké boty, to je... Nebudem potřeba, to je... Oh. To je pro... Taký lehký armor, pyromancerský. Boty čarodějů nechceme. Rukavice, plášť, čapka, kožený boty, loupežnické kalhoty asi prodáme. Černé kožené boty, černé kožené rukavice, černá kožená zbroj, maska zlodějů. Poutníkové boty, poutníkové manžetové rukavice, poutníkův kabát, poutníková kapuce, kamaše, boty z tvrdé kůže, tak to už bych se asi nechal, prstínky, prsten obětování, ten se vždycky hodí, ten se raději nechám, co kdyby, prsteny žádný. No a ihle, máme 12 tisíc. And await thee. Okay. I am pleased to see. Is it? Those who seek the realm of lords must brave Sen's fortress, a deadly house of traps. Many have gone before you, but none have returned. Fate has chosen you, but proceed with caution. Tak. Farewell. Přesně tak. Tam máme namířeno. Do té pevnosti Sands. A hele, tenhle se nám sem vrátil. Oh, you again? Me? I've become separated from my lady. Aha. I've scoured near and far, but no sight of her. Where could she have gone? My lady, to think I swore to protect you with my life. No, takže ta se ztratila, milady, a i s těma dvouma, samozřejmě vím, kde jsou. Ale teď za nima nejdeme. Kdybyčka se vloudila. Přeběh přes to. Všimněte si, když máte na dané šípy, jo. Věci takhle, tak je to všechno, je to na něm vidět. To máte opravdu nadaný. Tak. Běžíme. Koukneme tady k Andrému. Well, hello again. You seem to be doing all right. Need anything for? Ano, určitě. Chceme se podívat. Sudlice černého rytíře. Jiskřivý titanit. No, výborně. Potřebujeme. Wow. Máme i plus 3, když si uděláme porovnání. Jo,
tak. Don't get yourself killed. Tak je to jasný. Ale ještě ji nemám, ještě ji neumím obouručně. Což nevadí. Tak, posadíme se k ohni. Máme 10, 10krát se můžeme napít. A asi se nebudu se předělávat na z prázdného na lidského, na člověka, na hmyna, na lidskost. Zatím, protože tady kdyby nás někdo takzvaně invadenul, tak by to bylo velmi nepříjemné. Tak, tady se nám otevřela ta brána, tady, pomáš si pamatujete, tak tady seděl ten Siegmeier of Katarina, z Kataríny. A v momentě, kdy se to otevřelo, tak on se vydal dovnitř. Tak, vidíte tady schůdek, tak určitě na něj teď nešlapejte. Tamhle vlevo, vpravo jsou enemáci, vylákáme si je ven. Teď. Krásně, viděli jste, jak ho to... Bláho. Jsou frame úplně mimo. No, pěkně. Jo, takže tady jsme si tím takhle pomohli, pěkně těma šipkama. Jednoho jsme hezky zabili. Tady vpravo si zebereme duše. A pokračujeme po schodech. Tak jak říkal, no je to tady plný pastí. A tak dále. Já ještě tady udělám jednu věc, si nandám. Nandám si tady ten zrezlý železný prsten, protože když se vám stane, že tady spadnete dolů, jo. Koukejte, tamhle týpek. A já bych chtěl nejradši skočit na ně. Jo, tady je třeba si hlídat tu výdrž. Dobře, dívejte, jak on už na vás takhle. Ou, pryč od tebe, kam? Lepší to rolnout asi. Pozor, velký útok. Kde jste to, co udělal? To je, když vás trefí tím, jo. To je fakt nebezpečný, pak. Jako hodně. Tak. Vždycky jsme ho zabili. A z nich padá démoní titanit. Taky si ukážeme, to je jedna speciální zbraň, která se dá najít u velkého lorda Nito, takzvaného. Toho jste mohli vidět vlastně v tom úvodním videu. The Great Lord Nito. Tak, to by bylo dobrý, kdyby ty háďáci tady ze zhora chtěli spadnout dolů, že jo? Ale jako... To se nebude chtít. Nicméně, tady je další
titanitový démon, takzvaný. Musíme, jak na něj funguje. Pyromancie na něj moc nefunguje, chlapce. Či se napijem, to je jistější. Hop. Tak. Máme dalšího titanitového démona. Wow. No tak to je krásný. Let's play, gameplay. Titanitový lapač, přátelé. To je ta zbraň. Toho démona titanitovýho. To je úžasné. Tak to mi padlo, jo. To je pěkná zbraň, opravdu. To je pěkná zbraň. To je krása. To mám radost. Nicméně máme sudlici se černého rytíře. Můžeme jí zkusit. Smíme zapomenout, že obouručně, že jo. Tady si pozbíráme duše a tady byla ještě další zbraň, taky velice zajímavá. To je kosa, přátelé. Koukejte. Kosička. Ne. No. Tak, necháme si tu sudlici. No, a teďka vlastně tady, kdybychom neměli ten prsten, že jo, tak tady chodíme strašně pomalu a vůbec by se tady s těma titanitovýma démonama vůbec nedalo bojovat. Zkusíme velký duševní šíp, tady když půjdeme doleva. Já si musím dávat pozor, že jo, protože tady na nás ze zhora, takhle vidíte, tady útočej. No, ale jsme v pohodě. A tady, přátelé, jo, podívejte se. Tady jsou další dva titanitoví démoni. A musím vám říct, že tyhle cty jsou fakt jako hodně, hodně tuhý. Ale opravdu hodně. A nejhorší je, když tady bojujete s tím prvním, tak nejhorší je, když ještě si na sebe nágrujete toho druhého. Poručuju, když na vás jdou oba dva, tak vždycky utečte sem do té uličky. Tady je takhle, si počkejte, prostě schovávejte se za roh. Nicméně, zkusíme na něj. Moc mu to nedává, teda. Ty bláho, ale dostal, no, pěkně dostal za 400. Nakládá. To je moc. Bojím se, že mě zabije. A já, stalo se.
Takhle dají se zabít, dá se zabít, ale chce to trošku trpělivosti. A v tuhle chvíli já je úplně zabíjet nepotřebuju. Přes nich padají vlastně... Z nich padají ty démoní titanity. A já je v tuhle chvíli nebudu potřebovat, ty jsou potřeba právě na tu zbraň, kterou získáte od toho Lorda Nito, což si taky ukážeme, pokud možno. Uděláme střih, přátelé, mějte se zatím báječně, já jsem Pižďuch a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj.